Thank you.
Dámy a pánové, přeji vám krásný podvečer a ráda bych vás přivítala tady v sídle Filharmonie Hradec Králové. Vítám vás tímto na tradiční akci, ovšem v netradičním pojetí. Letošní už 9. ročník novoročního koncertu se totiž uskuteční v online prostředí. Tím důvodem je samozřejmě jak jinak současná pandemická situace a s ní spojená nařízení a opatření. Pojďme ale od těch neúplně příjemných skutečností k těm opravdu příjemným a představme si účinkující dnešního večera. Jeho, tak říkajíc, první dámou bude solistka Národního divadla Praha paní Andrea Kalivodová. Spolu s ní vystoupí také český chlapecký sbor Bony Pueri pod vedením šéfsbormistra pana Pavla Horáka. O hudební doprovod se postará Filharmonie Hradec Králové, a to pod taktovkou pana Marka Štylce. Letošní novoroční koncert bude samozřejmě opět ve znamení krásných operních a operetních melodií. Ostatně jednu z nich už jsme vlastně slyšeli v samotném úvodu. Já prozradím, že šlo o známou předehru Marinarella od českého krále pochodu a výborného kapelníka Julia Fučíka. Samozřejmě těch melodií bude dneska celá škála a já věřím tomu, že celý ten dnešní novoroční koncert bude tak příjemný jako jeho začátek a bude vlastně takovým úspěšným vykročením do roku 2022. Nakonec právě to vám také přeje pan Martin Price, který měl dnešní večer moderovat, ale ze zdravotních důvodů se musí omluvit. Nicméně k jeho přání se samozřejmě připojuji i já, Jana Vránová. A když už jsme teď u těch pozdravů, tak jsou zde další dva hosté, kteří by vás velice rádi pozdravili a prostřednictvím videokonference, videohovoru s vámi rádi promluvili. Tím prvním je generální manažer a reprezentant Bosch pro Českou a Slovenskou republiku, pan Milan Šlachta. A protože novoroční koncert je tradičně zároveň benefičním koncertem, tak tím druhým hostem bude ředitel nemocnice Jihlava, pan doktor Lukáš Velev. Přeji všem krásné odpoledne a vítám vás na novoročním koncertě. Firma Bosch se po vzoru svého zakladatele Roberta Bosche vždy angažuje ve prospěch společnosti a podporuje neziskové organizace, včetně různých charitativních projektů. Proto jsme již v prosinci 2021 také podpořili dvě nemocnice celkovou částkou 300 000 korun. Jedna z nich je nemocnice v Jihlavě v kraji Vysočina a druhou nemocnice České Budějovice v Jihočeském kraji. Každá z nich obdržela shodně 150 000. Nemocnice Jihlava využije dar pro plicní oddělení a urgentní příjem, hlavně pro nákup vybavení do tzv. Červených covidových zón. Všem zaměstnancům přeji krásný hudební zážitek z dnešního novoročního koncertu. Velice vám děkuji za spolupráci a podporu v roce 2021 a přeji pevné zdraví a úspěšný rok 2022. Jsem rád, že kraj Vysočina i město Jihlava našli ve firmě Bosch Diesel velmi spolehlivého partnera. Dlouhodobá podpora nemocnice Jihlava firmou Bosch je příkladným počinem společensky zodpovědné firmy. Firmy, která je jedním z klíčových podniků ne na Vysočině, ale i v rámci celého českého průmyslu. Velmi si pomoci firmy Bosch vážíme a děkujeme za poskytnutou podporu. Všem zaměstnancům pak přeji krásný novoroční koncert a úspěšný rok 2022. Já děkuji panu Milanu Šlachtovi a samozřejmě také firmě Bosch za opravdu velkorysou podporu. V úvodu jsem vám slibovala známé operní a operetní melodie a jedna z nich se už za několik okamžiků rozezní. Jejím prostřednictvím se podíváme na konec 19. století do prostředí vídeňské elegance a s ním není spjatý nikdo jiný než Johann Strauss mladší. Těšit se můžete na operetu Netopír a konkrétně na árii Ich lade gern mir Gäste ein a následovat bude úvodní sbor z opery Bedřicha Smetany Prodaná nevěsta, proč bychom se netěšili. Já bych moc ráda pozvala sem k nám solistku paní Andreu Kalivodovou a v zápětí bude následovat český chlapecký sbor Bony Pueri.
Ich lade gern mir Gäste ein, mal bei mir recht fein, mal unterhält sich, wie man mag, oft bis zum hellen Tag. Zwar langweil ich mich stets dabei, dass man auch dreimal spricht. Indes, was mir bald wird, stell frei, tut ich bei Gästen nicht. Sich jemand hier bei mir, so pack ich ihn ganz am Schöne, werf ihn hinaus zur Tür. So pack ich ihn ganz am Schöne, werf ihn hinaus zur Tür. Und fragen Sie, ich bitte, warum ich das denn tue? Warum ich das denn tue? Sie ist mal bei mir so sette, je passe so gut. Sie ist mal bei mir so sette, je passe so gut. Ich mit anderen sitz beim Wein und Flasch und Flasche leer. Muss jeder mit mir durstig sein, sonst werde grob ich sehr. Und schenke Glas um Glas ich ein, tat ich nicht Widerspruch. Nicht ein, in gar nichts wälz ich rein, ich will nicht hab genug. Wer mir mein Trinken nicht pariert, sich ziere wie ein Trop, dem werf ich ganz unschöne die Flasche an den Kopf. Dem werf ich ganz unschöne die Flasche an den Kopf. Und fragen Sie, ich bitte, warum ich das denn tue? Warum ich das denn tue? Sie ist mal bei mir so sette, schocka so gut. Sie ist mal bei mir so sette, schocka so gut. Thank you.
Právě dozněl úvodní sbor z opery Bedřicha Smetany Prodaná nevěsta. A já připomínám, že jste stále s námi na 9. novoročním koncertě firmy Boždízl Jihlava, který netradičně vysíláme online ze sídla Filharmonie Hradec Králové. My se ale tady v Hradci Králové moc dlouho neohřejeme, protože pomyslně se přesuneme do Paříže, a to konkrétně do roku 1875, kdy se konala premiéra známé opery Carmen. Ovšem, nebyla to Paříž, kde tato opera sklidila největší úspěch, bylo to Německo, a odsud potom zahájila svoje triumfální tažení mezi vůbec ty nejúspěšnější a nejčastěji uváděné opery na světě. Role hlavní hrdinky Carmen, jako kdyby byla úplně na tělo napsaná solistce dnešního večera, paní Andreje Kalivodové, která jí velmi často, a dlužno říci, že také velmi ráda zpívá. Pojďme se tedy společně zaposlouchat do temperamentní Habanéry. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas.
dámy a pánové, dnešní novoroční koncert je výjimečný v tom, že se odehrává v online prostředí a tak máme možnost se prostřednictvím videopozdravů a videohovorů propojovat s celou řadou hostů. A nyní se už chystají mezi nás další dva a jsou jimi obchodní ředitel firmy Božízl Jihlava, pan Ralf Karle, a také technický ředitel pan Rajendra Basavaraju. Liebe Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, liebe Freunde, sehr geehrte Damen und Herren, auch meinerseits ein herzliches Willkommen zum mittlerweile 9. JHP Neujahreskonzert mit wunderbaren Operettenmelodien und Filmmusik. Heute erwartet uns ein besonderes Konzertprogramm mit hochkarätiger Besetzung. Dieses Neujahrskonzert wird für uns alle ein schöner Start in das neue Jahr 2022 sein. Da uns bei Božízl Jihlava das Wohl der Allgemeinheit sehr am Herzen liegt, wird das diesjährige Neujahrskonzert gleichzeitig auch zu einer Benefizveranstaltung werden. Deshalb werden wir aus Anlass des Neujahrskonzerts einen Spendencheck in Höhe von 150.000 Kronen an die Abteilung für Hämatologie des Krankenhauses hier in Jihlava übergeben. Von diesem Betrag sollen Maßnahmen für die Anwerbung und Betreuung neuer Blut- und Knochenmarkspender wie auch die Renovierung der Ruhe- und Snackecke für Blutspender samt den neuen Möbeln gefördert werden. Ich und mein Kollege, der technische Werkleiter Herr Rajendra, wünschen Ihnen allen ein tolles musikalisches Erlebnis und einen guten Start in das anspruchsvolle Jahr 2022. Dear associates, dear ladies and gentlemen, let me greet you on the occasion of the New Year's concert organized by our company Božízl. As you have already learned from my colleague, commercial director Ralf Karle, Bosch is going to support the hematology and transfusion department of the Jihlava Hospital, located in the city of Jihlava, on this occasion of this year's New Year's concert. I am pleased that the financial donation will specifically be targeted at blood and bone marrow donors, as blood and blood-producing cells donors registries are suffering from a significant shortage of donors worldwide as a result of the COVID-19 pandemic. Personally, my colleague Ralf Karle and I greatly appreciate the involvement of our employees who have made 450 voluntary blood donations in the Vysočina region during the past 3 years. In addition, a number of our associates are also registered as bone marrow donors. Thanks to the large number of you, mainly volunteers, Božízl can thus become one of the leading companies in the Czech Republic whose associates help save the most valuable thing we have, that is the life of all of us. All of you who are actively involved in the blood or bone marrow donations therefore deserve our great thanks and appreciation. I also wish everyone else gathered here a beautiful musical experience. Thank you. Děkujeme oběma jednatelům firmy Božízl Jihlava za velkorysou podporu hematologicko-transfuzního oddělení nemocnice Jihlava a také celkově za podporu dárců krve a kostní dřeně, protože tady je opravdu důležité podtrhnout, že firma Božízl Jihlava se v kraji Vysočina řadí mezi největší firemní dárce. Takže ještě jednou velký dík nejen firmě, ale samozřejmě i vám zaměstnancům, kteří se na tomto podílíte. Pojďme se nyní ale vrátit k hudbě a přesuneme se konkrétně do metropole hudby. Můžete teď u svých obrazovek typovat, kteréže město to je. Já vám napovím, působili tady Mozart, Haydn, Beethoven a také dokonce někteří rodáci z Vysočiny, jako třeba Pavel Vranický. Tak někteří z vás určitě ví, věřím, že celá řada víte, že se jedná konkrétně o Vídeň. A právě ve Vídni se 1. ledna koná také ten nejznámější novoroční koncert
na světě. A ten je spjat opravdu těsně s králem valčíku Johannem Strausem mladším. Ostatně právě proto i na našem novoročním koncertě zazní po velmi svižné trič-trač polce také Strausův nejslavnější valčík, který nás společně ponese na vlnách krásného modrého Dunaje. Thank you.
Do dnešního novoročního koncertu jsem vám slibovala slavné operní a operetní melodie, ale ten repertoár dnešního večera je mnohem, mnohem širší, protože za několik okamžiků už se rozezní také filmové a hlavně muzikálové melodie. V úvodu uslyšíme orchestrální úvod z muzikálu My Fair Lady, jehož autorem je Frederick Loewe. Tenhle slavný muzikál měl premiéru v roce 1956 na Broadwayi a dočkal se úctyhodných 2717 repríz. Další skladba pak bude z muzikálu Cats, jejím autorem je klasik současného muzikálu a je to Andrew Lloyd Webber. Tenhle muzikál měl premiéru v roce 1981 v londýnském West Endu a je považován za jeden vůbec nejlepších neamerických muzikálů. Následně v tomto muzikálovém bloku zaspívají Bonnie Puery za doprovodu Filharmonie Hradec Králové, a to věčnou melodii Leonarda Bernsteina z muzikálu West Side Story Somewhere, neboli v češtině Tichý kout. No a zakončíme písní Underneath the Mango Tree z první filmové bondovky Dr. No z roku 1962. Ať se krásně poslouchá. Thank you.
Už pán
bez vás a stejně tvá ruka dála. Co z lásky zbývá, mně se dál zdá živá, mně ještě zdá.
Vážení přátelé, milí diváci, náš hudební exkurs, který začal u opery, operety, pokračoval přes muzikál, se právě dostává k té pomyslné třešničce na dortu a to budou ty nejznámější filmové melodie. Nechte se s námi pozvat například na Hvězdné války, plavbu na Titaniku, na Vyšetřování růžového pantera, anebo třeba do dechberoucí Mission Impossible. Oh.
Dámy a pánové, dovolte mi, abych na závěr dnešního novoročního koncertu ještě výslovně poděkovala účinkujícím, a tou první dámou večera byla paní Andrá Kalivodová. Děkujeme vám. Děkujeme samozřejmě i českému chlapeckému sboru Bony Pueri a také jeho šéf-sbormistrovi panu Pavlu Horákovi.
Děkujeme Filharmonii Hradec Králové. Děkujeme vám. A velký dík patří samozřejmě dirigentovi panu Marku Štělcovi. Děkujeme. No a to díky by určitě nebylo úplné, kdybychom nepoděkovali firmě Bosch. Děkujeme. A samozřejmě děkuji i vám i u vašich obrazovek, že jste s námi strávili tento příjemný podvečer. A závěrem bych vám moc ráda popřála krásný a úspěšný rok 2022.